Takže Multitool od Victorinoxu, Swisttool Spirit 1. Kleště se štípačkama na dráty. Potom v těch rukojetích všechny nástroje jsou přístupné jako zvenku, což je šikovný. Tady máme klasickou čepel. Všechny nástroje jsou ujištěný pojistkama, což je tady v tom posuvném. Dále tu máme malý plochý šroubovák. Křížový šroubovák. Otvírák na konzervy s malým plochým šroubovákem. A tady je pelník s pelkou na kov. Potom v druhém rameni se odkraje pelka na dřevo. Šídlo. Otvírák na láhve s plochým šroubovákem. Dlátko. Nebo nejenom dlátko, je takový multifunkční. To je jak ještě ostří. Třeba nastavování izolace, párání krabic a tak. A tady máme polozubatou čepel. Takže Victorinox Swisttool Spirit 1.